Good motivation. Jsme zpátky na místě činu. První zastávka je suvenýr shop, tak jdeme s Ráďulou čeknout, co tam mají teda za extrémně úžasný suvenýry. Víte, Ráďula? Radioaktivní babuša, si koupil. Radioaktivní babuška. Wow, ty vole, bacha, to je žrádlo tady. U nás se tomu říká sámoška. Normálně je to samouk, hraje samouk. A tam mají asi 3 trička a 4 čepice. Musím říct, že to byl teda super zážitek, mají tady 4 čepice a 3 trička a zbytek jsou teda chleba, párky a vodka. To nebyl suvenýr shop, ale normální klasická vesnická Sámoška. večerka. Jediná teda asi v okruhu asi tak 50 km, no. Která není radioaktivní. Která není radioaktivní, no. A prodávané radioaktivní párky. Jdeme se podívat tady za Radkovým Strejdou, který tady bydlí. V Černobylu. Neviděl jsem ho 33 let. Protože mi je 33. Taky podat takovou potřeba s kravicí. Zdravstvuj. Zdravstvuj. Здравствуй, милая моя. Так розкажи, як це ж можна зробити. Так оце цього коня, вони кажуть, а він зразу відповів їм, каже, а ви його загнузати можете? Tak tady pan Ivan Valáš, děda tady žije, ty už asi 80 let samozřejmě. Vrátil se sem ve chvíli, asi 2 roky po tom incidentu a okuj docela zajímavý povídání. Každopádně říkal, že tady vlastně 30 kilometrů okolo není vůbec nic, nebo respektive hlavně nikdo nic není. Žijou tady v té mini vesnici s ním ještě nějaký 4 babičky a to je všechno. V okolí prostě 30-50 kilometrů, žádná sámoška, žádný doktor, nic. Jednou za týden sem přijede auto, kde si nakoupí chleba a tak. No jak tady prostě žijou, každopádně mají i papír na to, že zelenina tady už radioaktivní není, nebo nic, respektive co vyroste, tady není radioaktivní, což je docela příjemný. Ale ve vesnici vedle to je úplně jiná historka, no. Každopádně dohromady jich tady žije fakt málo, je to taková opuštěná vesnička uprostřed ničeho. Не опасно смотреть на это все? Она может опустить. В натуре может опустить. Хорошо. Kámoš. Kámoš. Koukej na to, jaký má takovou káru. Děda. Ty vole. Takovouhle káru tady má. Ups. No. Chápu, že už nejezdí, ale... It's like a Porsche. No a takhle tu Ivan Valáš žije. Jdeme zčekovat pionýrský tábor, kam jezdili děcka z Pripyatu. Konečně jsme ho našli. No pagadi, jen počkej zajíci. Musím říct, že teda tohle je extrémně velký dětský tábor, je tady asi tak 50 chatíček možná, všude jsou malůvky, dokonce tady měli i klouzačku a houpačku. Rádio, co jsi našel? Ty vole. Obal na mejdlo ještě s mejdlem. To je neuvěřitelný, beru do Kyjeva. Zapomněl jsem mejdlo, ale fakt.
Ještě s mailem. Radioaktivní mail. Tady už se úplně rozpadla ta deka, ne? No. Je teda fakt, že jsem se trošku zmýlil, protože je tady přes 100 těchto z těch chatíček. Tak se to snažíme s Radkem prozkoumat. Některý jsou docela jako nepoužitý, některý jsou na tom hůř, no. Ten plas. Každopádně, jako když tady ještě pobíhali děti, tak to muselo být docela masakr. Bylo to úplně obří kousek, bylo to nějaký jezero. Velký vodní rezervoár, hřiště, každý měl svoji chatku, tyjo. Takový velký bolševický prostě pionýrský tábor, tyjo. Tady měla, to je snad budka, ne, tyjo. Telefonní nebo co, to zčeknout. No jasně, ale telefonní budka prostě. Cooling tower, tam jdem. Další radioaktivní psy. Nohama stírám radioaktivní rosu na kolejích. Jsme vlezli tady do cooling tower, je to teda docela masoš. Každopádně, když se tady zařve, je to fakt hukot, jako wow! To musím vyzkoušet ještě jednou. Wow! To je fakt boží, ne? Ale to všechno, tamhle to všechno je lešení, tyjo, to kdyby spadlo, tak je konečná. Tam mají ještě dělníci připravený matroš na to, aby to dostavili, no to už se vlastně nepodaří. Fakt, že vlastně tuhle věž nikdy nedokončili z toho důvodu, že tahle věž měla sloužit pro reaktor 5 a 6, nebo respektive ta druhá věž pro reaktor 6, který potřebovali právě chlazení s těma věžema. Ty ostatní reaktory 1 a 4, tak ty se chladily nějakým vodním kanálem. To musím říct, že zrovna tady si člověk úplně bezpečně necítí. Se bojí, aby ani nespadly ty hořejší lešení, a tak. Tady s Radkem takový trochu připosraný. Je nás tady 10 a bojíme se jediný 2. No, ale pak tady jako jeden z naší partičky, jako autík, co tady chodí, tak tady začal něčím třískat a vypadalo to, že se to celý hroutí, tyjo. Ten, co chtěl ten link, že se na to video pak podívá, že se o sebe rozvíjíš. Ale tak v pohodě, kámo, sorry, já už tě asi stejně nikdy neuvidím, ale tak proč ne, viď? No nic, my jedeme dál. No a jsme tady u reaktoru číslo 4. V roce 1986, konkrétně 26. dubna, někdy v 1:24 v noci, tady došlo k výbuchu a stala se tak jedna z největších jaderných katastrof ever na celé planetě Zemi. Každopádně při likvidování této celé škody zemřelo více jak 200 000 lidí.